Dobrý den, jmenuji se Eva Poláčková a jsem jednatelkou firmy Decolet, která se zabývá vánočním a slavnostním osvětlením. 25 let se pohybuju v oblasti světelné problematiky, kde jsem se setkala samozřejmě i s různými odborníky, ale také čelím někdy různým mýtům a předsudkům. Světlo je důležité pro každého z nás. Je to zdroj energie, je to něco, z čeho jsme svým způsobem stvořeni a co je symbolicky i hodnotou nějakého vledu, projasnění a pravdy. A tak dovolte, abych vám představila dnešní své hosty, kamarády, kolegy, kteří se také jako já zabývají světly a jsou odborníky na svém místě a rádi bychom společně v našem podcastu se pokusili přiblížit otázky světelné problematiky. Dovolte, abych představila Milana Plíhala, Jirku Vavrdu, Pavla Doneva a Romana Závodského. Ještě jednou, já jsem Eva Poláčková a toto je podcast V dobrém světle. Když jsem přemýšlela o tom, jak se vlastně situace proměnila, neboť je už léto a asi nikdo neřešíme otázky osvětlení, o kterých jsme se tak obávali, nevím, jak jste to prožívali vy, tak jsem si vzpomněla, že by bylo možná dobré uvést celé to naše setkávání nebo problematiku nebo ty naše úvahy, myšlenkové cesty. Citací teď momentálně v této době dost často citovaného pana profesora Václava Smila, který říká, často musíme pátrat do hloubky i do šířky. I poměrně spolehlivá, skutečně dokonce bezchybně přesná čísla je třeba vždy vidět v širších kontextech. Informované posuzování absolutních hodnot vyžaduje určité relativní srovnávací prostředky. Přísné hodnocení založené na nepatrných rozdílech spíše zavádí, než informuje. Zaokrouhlování a přibližování je lepší než odůvodněná a zbytečná přesnost. Pochybnosti, opatrnost a neustálé otázky jsou na místě, ale stejně tak trvalá snaha o kvantifikaci složité reality moderního světa. Ráda bych slovy pana profesora zasadila naše úvahy a naše diskuzi a příspěvky ohledně světelné problematiky do právě tohoto významového kontextu. A tak dovolte, abych se úplně na začátek zeptala právě po té zimě, kdy jsme očekávali různá opatření, různé úpravy vyhlášek a vlastně docela obyčejně řada obyvatel měla obavu o to, jak svítit, co omezit. Jak to vidíme teď? Teď, když už máme dostatek přirozeného světla, zdá se, že zima je za námi. Jak se díváte na tyto informace, které probíhaly a kterými jsme byli opravdu až trochu jako neustále bombardováni v masmédiích o tom, co máme vypnout, jak máme šetřit, co se zhroutí, jak máme postupovat. Jak to vidíte teďka ve světle přirozeného světa a hlavně, tak bych řekla, té světelné problematice světlo by mělo být i symbolem jakéhosi vhledu a projasnění, tak jak to v evropské tradici je, tak zkusme se o to pokusit nějak přiblížit. Když si mohu poprosit, Milane? Takže já bych poděkoval za pozvání nejprve a zkusím zareagovat na to téma. V podstatě hlavním motorem toho celého podzimního tématu byla v podstatě strachová hodnota práce se strachem lidí. Ono vždycky je potřeba brát to, že má-li se něco vyprovokovat někde, tak většinou se to v tomto duchu nese. Ta předchozí období měla zase jiný strach z něčeho jiného a podobně. Všichni si tu doby pamatujeme. A vždycky je potřeba to postavit na nějaký reálný základ. Ono bez světla by se nám žilo poměrně těžko. Velice dobře si můžeme uvědomit, když mají severské státy polární noc, tak jaký to dopad má vyloženě na tu populaci, na jednotlivce a podobně. A být v té tmě úplně nedává smysl. Takže světlo je nutnou součástí. A druhá věc, která je, tak v kombinaci světla a energií světlo je spotřebičem poměrně minoritním z hlediska všech těch energií. Největším spotřebičem v podstatě je teplo. Do tepla dáváme největší objem energie, eventuálně nějaké dopravní systémy, technologie a tak dále. Takže tady je potřeba si říct, o jaké hodnotě vůbec z toho celku potom mluvíme. To se můžeme v té další diskuzi třeba o tom pobavit. Ale já bych to shrnul v podstatě tak, že byla obava
celková, jak se zvládne nějaké období v nejistotě. To se promítlo na lidi, na občany, na firmy, na města a podobně. A podle toho zase tím způsobem dalšího posunu byla panika v jedné a v druhé linii od toho prvopočátku, od toho řečeného. Takže já to cítím spíš tak, že to byla poměrně velká panika, nereálná panika, na druhou stranu určitá opatrnost. To je potřeba vždycky brát, nikdo se určitě nechtěl dopustit něčeho, že by někoho někam tlačil nebo podobně, ale byla to určitá opatrnost. Takže vnímám to spíš tak, že je potřeba s tím světlem pracovat efektivně, než říct, zrušme ho. Já na to možná jenom navážu, my jsme se spolu bavili, než jsme rozchytili velkou výstavu ve Žlutých lázních o té spotřebě a opravdu mnoho lidí, návštěvníků mělo obavy, byť se jim to líbilo, že vlastně je to strašně náročné. Víme, že tahle diskuze probíhala i v Německu, probíhala prostě v Evropě, některá města opravdu zhasínala, někde volili, že zhasnou prostě třeba, nebo ponechají jenom jeden stromek. Je ta spotřeba, dá se to nějak taxativně uchopit, abychom pro názornost něco řekli divákům? Takhle, já bych dal jeden příklad za všechny. Představme si noční tramvaj, která jede po kolejích, jsou v tom dva lidi, tak energetická náročnost pohybu té tramvaje, vytopení té tramvaje oproti těm pár světlům, které jsou v té tramvaji, to je asi tak ten poměr, který máme v běžném životě. To znamená, energeticky o několik řádů jsou ty výkony na spotřebu a teplo jiné, než je to světlo. Takže v obdobném duchu, řekněme, ta jednoduchá estetická část světla, která spíš rozšiřuje den o nějakou dobu, kdy můžeme v tom venkovním prostoru fungovat, tak je spíš přínosem. Rozhodně bych řekl, že to není něco, co by likvidovalo energetický stát. Jak jste se zachovali vy osobně? Omezovali jste něco? Nebo jak si... Já bych to ještě jenom doplnil, že vlastně v okamžiku, kdy vznikla tato situace, tak přišlo hodně žádostí o to utlumit světlo v obcích. A pak přišla druhá otázka, a to je, když to světlo utlumíme a ušetříme trochu té energie, jak to bude s bezpečností na té ulici a tak dále. Takže potom bych řekl, že i zvítězil zdravý rozum a došlo hodně kompromisů nebo vůbec jako ke zrušení toho požadavku, protože by se nesvítilo na místech, kde už jsou na to lidi zvyklí a ta bezpečnost tam prostě by nebyla tak zachovaná. Myslím si, že i to je aspekt, který je třeba sledovat. Určitě. Dobře, a kdybychom se vrátili a zůstali u toho domácího osvětlení nebo osvětlení domů, příbytků, bytů, je tady něco, abychom tak trochu i uklidnili nebo rozptýlili pochybnosti našich posluchačů a diváků, je tady něco, co bychom měli brát v zřetel, je tady nějaká norma nebo nějaká praxe, jak teda dobře udělat svou čistou, světelně čistou domácnost? Na normu bych určitě tady odkázal pana, nebo Milana, je v tom odborník, ale co já bych určitě podotknul, tak světlo je denní součástí našich životů. A co si myslím, že jsme trošku promeškali, tak jakoukoliv připravenost na nějakou energetickou krizi, na to, jak se k tomu postavíme. Takže za mě musí se udělat, nebo musíme společně zvládnout nějakou osvětu a na tyto energetické krize, které přichází, přijímají se, tak musíme být připraveni. A je to i tím, abychom znali podstatu toho světla, energetickou náročnost světla, i co to přinese v těch kladných nebo v těch záporných mezích toho provozování. A když se ještě trochu vrátím, je tady něco, teda, co mohu jako já, jako občan, jako já, Eva Poláčková, udělat něco, když pominu teda svůj předmět podnikání, rozsvěcování světel po městech, ale já jako doma v domácnosti, čím se mohu nějak chránit, zaručit, že si neubližuji, tak jak samozřejmě existují i různé teorie o světelném smogu, o znečištění. Je tady něco, jak se vybavit, jak se zařídit? Udělali jste vy v tomto nějakou změnu v souvislosti s tou energetickou krizí třeba? Jestli můžu k osvětlení našich domácností, bytů, domů. O umělém osvětlení, obzvláště interiéru, se mluví jako o nějaké moderní věci, neduhu moderní doby. Přitom umělé osvětlení je staré jako lidstvo samo. Od té doby, kdy si naši předkové jaksi zkrotili oheň, tak si ve svých příbytcích začali svítit, aby prodloužili den, obzvláště na severu, obzvláště v zimních měsících,
mluvíme o severní polokouli. A co se změnilo od té doby, je jenom způsob, jakým svítíme, zdroje světla a samozřejmě ten luxus, že si můžeme rozsvítit a zhasnout v podstatě, kdy se nám zamane. Jenom ještě bych se vrátil k té energetické náročnosti. Když mluvíme o spotřebě elektrické energie v domácnostech, která je spotřebována teda světelnými zdroji, tak mluvíme o jednotkách procent. Hmm. Takže pokud chci šetřit, tak ano, zhasnout. Teď se mi nabízí ty reklamní šoty v televizi, ale to už je více než 30 let, nesvítí někde zbytečně. Hmm. Tak samozřejmě je jednoduché prosvítit zhasnout. Nicméně, chceli spořit elektrickou energii, tak se spíše podívám na to, jak běží pračka, myčka a energeticky náročné zdroje. No a co se týče kvality toho osvětlení, to je asi věcí spíše možná vkusu. To, jestli doma vyrobit světelnou pohodu. Já bych možná ještě na to navázal. Padlo tady docela zajímavě řečeno jednak bezpečnost a osvětlení, druhá potom ten oheň. Já bych malinko k tomu dal takovou věc, kterou člověk má v sobě prostě zakódovanou. Tak ten oheň jsme používali nejenom jako světlo, ale i jako bezpečnostní prvek vůči divokým zvířatům. Tam jsme od té doby si v podstatě zakódováváme, že když je světlo, tak je v podstatě bezpečno, protože máme určitou ochranu. V okamžiku, kdy zhasínáme, tak si tohleto jakoby buď to dostáváme se do klidové fáze, to znamená, aby jsme si odpočinuli a podobně, to je jeden aspekt, ale druhý aspekt je, představme si, že budeme v lese, okolo budou vít vlci, zhasneme skutečně ten oheň z toho hlediska a to právě u nás uvnitř, jakoby tohleto je ten rozpor, co se v nás pere, ten pocit, že vlastně úplně zhasnout a jít po ulici sám, ve zhasnutém prostředí nebo dokonce někde na samotě, najednou vám začnou probíhat hlavou různé věci, kdo kde, za jakým rohem, kde se co děje. Takže ta bezpečnost je v podstatě už od prvopočátku v tom světle a ohni a pokračuje do toho světla, takže bez toho by se nám žilo velice těžko. Bez ohledu na to, že i vlastně v té energetické krizi padaly úvahy napříč teda Evropou, zda omezit nebo zda zhasnout a zda to gesto zhasnutí neplní spíš deklarativní a takový manifestační symbol, než jestli opravdu může přispět k nějakému radikálnímu snížení té energie, což si tady vlastně dokazujeme, že asi všichni ze svých životů a praxí vidíme, že to bylo opravdu marginální. Ale když se vrátím ještě k té domácnosti, je tady něco, co bychom mohli charakterizovat jako smart domácnost, nebo něco, co jak vyloučit třeba tolik diskutovanou modrou složku, protože to na nás z různých stran různě číhá, když tedy pomineme, že energetická náročnost není tak značná, že nás opravdu nezničí a že si můžeme pravděpodobně zvolit, jestli pustíme mikrovlnku nebo jaké jsou priority v té domácnosti. Tam ještě něco v nějaké té smart světelné domácnosti? Já bych možná k tomu dal takový příklad. Ono to smart má dvě strany. Každá mince má dvě strany, takže i v tomhle tom případě to tak je. Všichni máme doma nějakou televizi a když ji máme, tak určitě už je taky, řekněme, ta smart. Nemusíme k ní dojít, nemusíme jí zmačknout to tlačítko, jak to bylo dřív, ale nevýhodou té televize je, že v tom klidovém stavu pořád něco spotřebovává v principu. Čili na jedné straně to smart přináší službu, na druhou stranu má tam určitou zátěž. A s osvětlením je to velice podobné, pokud bychom teda se bavili o tom osvětlení. Musíme si vždycky zvážit, jakou úroveň osvětlenosti, to znamená, jaký výkon regulujeme a jak, jakou hodnotu v tom celkovém objektu vlastně obsluhujeme a vyplatí-li se dát do toho ten smart prvek, tu nějakou dražší věc teoreticky, protože ona ta cena tak trochu souvisí i s výrobou, s uhlíkovou stopou a tak dále, takže ono to jsou spojené nádoby. A nebo jestli se nám vyplatí například ve sklepě, kde máme brambory a jdeme tam dvakrát za týden, nebo já nevím, nenechat žárovku a rozsvítit a zasnout za sebou. Takže ono to nastavení jakoby smart vždycky je v kombinaci s chutí a s tím člověkem. Není to tak, že za nás všechno ty stroje nebo to zařízení prostě udělá. A ta zmiňovaná, diskutovaná modrá složka, nebudeme teďka se bavit asi o veřejném prostoru, ale v té domácnosti, když už jsme začali tím drobným světlem a chceme vnést do toho trochu vhledu a jasu, jak je možné se chránit,
nebo je to zbytečné, nebo jsou to nějaké zájmy, které tím jsou sledovány. Jak se v tom má vyznat běžný laik? Takhle, já bych to nazval takovým gulášem. Určitě v tom budou zájmy, vždycky je dobré někde prodat brýle, filtr, lampičku. Na druhou stranu je potřeba také brát, že skutečně to dopad na člověka má, má to nějaký vliv, protože člověk má zakódováno přes den mít tu hodnotu krátkovlného světla přímo ze slunce, tudíž je aktivní a podobně a potřebuje si také odpočinout. Obráceně ale, pokud budeme dominantně řešit jenom v úvozovkách tu modrou složku, ona je to jenom, řekněme, krátkovlné světlo, tak budeme se výrazně jenom zabývat jednou věcí. Když půjdu například na večer, půjdu do posilovny, tam budu do 10 cvičit, pak si ještě půjdu a dám si 2 skleničky vína v baru a podobně, tak tu modrou složku opravdu vůbec řešit nemusím. To, co jsem si načet o tom a podobně, tak skutečně ten organismus se natolik nabudí před tím spánkovým režimem, že mám-li před tím modrou složku nebo nemám, je skoro nevyrovnaná úroveň. Určitě to ovlivní taky, ale určitě to má nějaké rozlišení. Další věc, která je, tak spousta odborníků se k tomu staví tak, že nejenom ta hodnota té modré složky, to znamená nějakého spektra, ovlivňuje život, náš, zvířat a podobně, ale i ostatní složky. Ale zase obráceně jsou živočichové a lidé, kterým to vůbec nevadí, kteří na to nereagují a podobně. Takže je potřeba vždycky brát nějaký výřez a neskreslovat tu situaci. Vzít to skutečně jako průřez všech těch věcí, protože uvedu příklad zase, budeme-li mít úplnou tmu a bude-li úplněk a máme tam prakticky 100% odraz slunečního světla, čili relativně skutečně jakoby chladnou hodnotu toho, to znamená studenou bílou. Takže té modré složky tam je poměrně dost a někoho ten úplněk výloženě ovlivňuje a někomu je to vlastně úplně jedno. Teď je otázka, jestli vnímá to, jestli mu to je jedno, nebo jestli na ten organismus se to propíše trošku jinak. Ale je to velice probírané téma, které si myslím, že je jednou ze součástí celého koláče témat. A mluvíme třeba o 1% například a o dalších 99% nemluvíme. Je to o to, jestli prostě než jdu spát, tak abych věděla, jestli 2 hodiny předtím nemám se dívat do telefonu, do počítače, což bohužel se mi nedaří z pracovní zaneprázněnosti dodržovat, tak jak se sama poškozuju. Ale Jirko, To bych určitě zareagoval. Já se na to osobně dívám tak, že tuto problematiku, obsáhlou problematiku, o které se baví v televizi, v médiích, rozděluji na 3 části za mě. Je to nějaká energetická náročnost, která mě ale až v domácnostech tak moc netrápí, protože máme nízko energetické spotřebiče, ledkové svítidla a podobně. Je to nějaká bezpečnost a komfort, na kterou se rozhodně nemůže zapomínat a potom ten dopad na to zdraví. My tady řešíme, jestli svítíme bíle, svítíme teple, jestli veřejné osvětlení svítí na stěny, svítí na lampy, svítí jak dlouho, ale například děti necháme bez problémů se před usínáním dívat do mobilu, dívat se na televize, případně do nějakých přístrojů, necháváme jim svítit budíky, které mají vyložení bílé světlo s nějakým promítáním na stěnu. Tady vidím tu změnu toho chování v té společnosti, aby jsme se spíš uvědomili, co je škodlivé, co není a co je na úkor toho komfortu a té bezpečnosti. Takže osvěta. Já bych to jenom doplnil, ve většině domácnosti, který jsem třeba navštívil, tak to světlo je jako teplý, je to v pohodě, ale přesně, jak to říká Jirka, všichni u toho světla, který je jako rádoby bezpečný a je v pořádku, tak ale koukají do mobilu, do tabletu, na televize, jsou dlouho vzhůru, mají porušený spánkový režim, nebo nemají ho úplně jako vyvážený, aby ráno vstali odpočatý, a to bych řekl přesně, a to bych nalazil, že to je to, čím by taky bylo dobrý se, nejenom tím světlem, tou jeho případnou škodlivostí, nebo to, ale i tím ostatním, co k tomu jako třeba patří. Co v tom telefonu najdu za obsah, než třeba usnu. Třeba si to tam přečtu. Místo pohádek při svíčkách. Dobře, já myslím, že jsme asi popsali trochu snad a uklidníme spotřebitele běžných domácností, že nás světlo pořízení nějaké technologie v domácnosti asi úplně nezrujnuje, nezrujnuje nás ani vánoční stromek, protože jsme si spolu říkali, že rozsvícení vánočního stromku nebo nějaké běžné výzdoby se rovná vlastně volbě konvice, nějaké žehličky, mikrovlnky a že vlastně na nás, tak já určitě bych dala přednost vánočnímu stromku před televizí.
ale to už je na každém z nás. Takže já myslím, že jsme shrnuli trošku rizika, nebo možná i někdy pseudo výklady a mýty ohledně některých škodlivých dopadů světla v našich domácnostech, na nás, na naši psychiku, na naši pohodu. Děkuji vám moc za dnešní setkání. To byl podcast v dobrém světle a těším se příště ve veřejném prostoru se světlem. Naschledanou.